ladit. Posloucháte Slepičárnu, dneska tady mám hosta, kterým je Lenka Kaprhalová, která je koučka a dietoložka, a bavíme se o tom, jak změnit svůj život. Začali jsme Leni motivací, tak co dál? Tak motivaci lehce máme, víme, jak by to mělo vypadat, nebo jak budeme vypadat my s těmi pár kily méně. Ano, a co tak, dál? Takže když máme tu motivaci za sebou, respektive už jsme si tak nějak představili, co nám to přinese, kde se nám to všude projeví, kde se všude všechno změní, tak bychom měli být v takovém tom pěkném rozpoložení, jakože už se těšíme, jak se do toho pustíme. No a tady pozor, čím méně, tím lépe. Takže žádný přehnaný očekávání. Přesně. Postupně. Žádný, že se půjdeme strhat na 5 hodin do posilovny. Tady je potřeba vzít v úvahu fyziologii vůbec lidského těla a to, jak jsme byli zvyklí žít předtím a co po něm chceme teď. Takže zase osobní zkušenost a zkušenost klientek a klientů, které mám v péči, jasně ukazuje, že čím víc kil řeším, tím opatrněji na tu změnu musím jít. Mám tím na mysli, abychom si vždycky zvolili pouze nějakou část. To znamená, ať už se to týká toho stravování, tam můžeme začít třeba takovou obyčejnou věcí, jakou jsou delší pauze mezi jídly. Opravdu dát si tam nějaký pozvolna. Ten přesně tak. Ideálně je to tak ty 4 hodinky. Když to vydržím 4 hodinky, pak se normálně najím zase 4 hodinky, tak už učím ten trávicí systém, aby věděl, že se nemusí bát, že něco přijde. Není tam to hladovění, není tam takový to, že sníte něco, najednou zjistíte, že máte hlad, protože to bylo jak na dlaň porce, takže žádný takový ty nízkoenergetické diety nefungují. Takže jíst pomalinku. Takže jíst přesně tak. Několikrát rozkousat. Ano, ano, ty vidíš, ty už to víš, viď? Já se totiž musím přiznat, já jsem taky jedna z Lenky klient, takže já vám potom povím moje osobní dojmy. No a takže když si zvolíme nějakou jednu věc třeba z toho stravování, takovou tu základní, a pak bychom se měli soustředit na fyzickou aktivitu, ale tu zase nemám na mysli ve fitnessu, ale spíš, abychom si uvědomili, jak moc se hýbeme během dne. A když tedy vůbec, což je většina případů nás, bohužel se dá do auta, života do máme tramvaje, hodně. Do metra, respektive nebo pracujeme z domova, takže hledat jakýkoliv pohyb během toho dne. Uvědomit si, že ten den opravdu žádnou aktivitu fyzickou nedělám a čím více mi ji tam podaří propašovat, i kdyby to mělo být patro do schodu, i kdybych měla vystoupit zastávku před tím, než mám vystoupit, cokoliv, aby to tělo pochopilo, že se prostě bude hýbat. Protože mezi námi ta nadváha dneska je opravdu díky tomu, že hodně máme minimální pohybovou aktivitu. Na tom to dneska všechno je. Tak začnete třeba tím, že až tady skončíme my ve slepičárně, tak můžete jít tancovat, na procházku. A nebo tancovat, na procházku třeba, ano.